Zdravím všichni, mi dá zda pevnost a já vás tímto vítám u prvních Minecraft 1.13 novinek, které si ukážeme. Ano, teďka před nějakou dobou vyšla 1.12 a už si říkáte, aha, Minecraft 1.13, no ty vogo, už dají další verzi, no ty tam zase přidají blbosti a kravin, jako by ten Minecraft mohl nechat takovej. No, jedna věc je takovýhle názor, druhá věc je to, že přidají třeba nějaké nové věci a upraví taky chyby, či udělají nějaké věci ještě daleko lépe než byly. A oni to taky takhle tímhle stylem udělají, takže berte to tak, že ty změny budou opravdu k lepšímu. Nebojte se toho vůbec. A o jaké změny se vlastně jedná? No, tady samozřejmě už víte přímo nějaké ty bloky, a k tomu se hned dostaneme. První ze změn je to, že budou vylepšené datapacky, takzvané lepší cesty k souborům a přehledněji. Například Minecraft, potom bude svět, potom bude ta generovaná stavba, název stavby a potom ten souborový typ, jakože ten formát toho souboru, v jakém to je. A prostě ty cesty celkově budou přehlednější, abyste se tam dohledali v těch souborech. Potom taky budou přizpůsobené crafting recepty, které měly být již ve verzi 1.12. Což je jako luxusní věc, podle mě si myslím. Přitom teda si už ukážeme to nejhlavnější a to nový design bloku si ještě řekneme teda o nepotvrzených změnách, které by mohly nastat. Jedna z novinek je ta, že by mohly se dát měnit biomy bez modů, což by mohla být celkem fajn vlastnost. Taky budou měnit textury dalších bloků, itemů, mobů a guiček. Guičko je například tady tohle, když si dáme crafting table a podobně. Nové textury budou vycházet z originálu, jak tady můžeme třeba vidět emeraldový blok, tak to je celkem dosti podobné diamantovi a obsidian, že jo, úplně v pohodě, že jo, to nejde. Jaké bloky se určitě nebudou měnit, je glázet, terakota a tyhle, které přibyly v 1.12, protože jsou to nové bloky a co teďka přidali, tak samozřejmě hned nebudou měnit, že jo. Jinak pojďme se teda ukázat ten design těch bloků, co je pro vás asi zajímavější. Jinak pokud vás zajímalo, jak jsem dostal Minecraft 1.13 novinky do Minecraftu, tak jsem ho dostal přes vlastní mod, který jsem si naprogramoval. Budete ho mít ke stažení v popisku videa, je tedy na verzi 1.11.2 a funkční, jak můžete vidět, prostě pohodička. Abyste viděli, že to je fakt můj mod, tak jsem si tady hodil i pevnostovou kostku, která je naprogramovaná stylem tráva, chápete jo, tráva. Co se týče teda nového designu, tak se rozhodně budou měnit cihlová stěna, bude vypadat třeba následovně. Nether brána a celkově obsidian bude takhle překopaný, takže pak nether brána vypadá následovně. Potom dveře a celkově ty dřeva budou trochu upraveny, vidíte jak jsou teďka a jakým způsobem budou vypadat. Potom že jo, tady ty stromy, jakou mají změnu, že ty břízy jsou takové, jak když více, když ne rozmazané, ale prostě takové upravenější, že jo. Potom samozřejmě se bude měnit vzhled diamantů, diamantový blok by mohl vypadat následovně, což podle mě ten diamantový blok vypadá teda lépe, ten nový. A můžete vidět tady na obrázku, jakým způsobem to asi může vypadat. Potom taky bude úprava emeraldů, které budou vypadat následovně. Tady máte taky celý obrázek v akci, jak teda bude vypadat. A také se dočkáme zřejmě nového designu crafting tableu a chorus fruitu, jak můžete vidět na obrázku zde na obrazovce. Jinak víte, tady ten mod, prostě dám si bloky a tady dole mám ty svoje bloky nové z toho modu. Vidíš pevnosti 113, nový emerald obsidian. Takže v podstatě tímhle způsobem se to dá udělal. Doufám, že mou originalitu a celkově tenhle koncept novinek oceníte, protože jsem se opravdu snažil udělat pro vás ty nejlepší novinky a říct vám už to nejhlavnější, co už začíná trochu přibývat. Samozřejmě tohle nejsou veškeré Minecraft 1.13 novinky a všechny ty informace a další novinky, které budou vycházet, vám o tom videa dělat budu, to se nebojte. Tak jako vždycky, abyste byli v obraze hezky, že jo? Protože tak je to nejlepší. Mě totiž strašně baví informovat lidi vlastně o těch změnách. A navíc mě prostě bavilo dokonce tady modovat, takže jakož už já mám nějaké ty zkušenosti s tím modováním, tak jsem si tady prostě přidal ty bloky, že jo, a prostě pohodička. To by bylo pro dnešní první novinky Minecraft verze 1.13 všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, a pokud ano, prosím zapojit na like, obětší sdělení, či napsat nějaký krásný komentář, co si zatím o těchto nových novinkách myslíš. Jo, tyhle hlavy tam samozřejmě nebudou, to jsem si tam přidal já, jakože v modu ze strandy. A jinak tedy, to je pro dnešní došet, tak jo, tak zatím, ahoj. Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.